Takže vítejte u dnešního videa. A dneska jsem si pro vás nepřipravil video z her, ani žádný unboxing. Dneska tu máme takýto náplně do přidé tušky. Moc z nás tu věc ještě moc neznají, ale nebo možná jo. Ale tak vám teď něco řeknu. Na 3D tušku je potřeba kabel, který se normálně klasicky prostě na pohodu připojíte do zásuvky. Tuška se vám zapne. Necháme ji chvíli ještě, aby se nenabíjela. Tak. Tady máme, to potřebuje vlastně prostírání. Můžete si nastavit tady. Pla nebo ABS-ko. Já mám používám jakoby častěji. Omyl. Ups. Nečekaný omyl. Tak. Omyl já nerad. Tak, zapneme PLAčko, dáme to na 220 stupňů a chvilku počkáme. Začnu si tuhu, kterou mám hodně, taková ta krásná stříbrná. Ano. Tak, za chvilku se vrátíme. Takže teď jsem tady zpátky a už jsem tu. 3D tuška svítí zeleně, tak strčíme kabel a už slyšíte možná, že to už jede. Tak, takže narovnáme ještě prostírání a zatím to ještě nejede a nejdřív než tím vyjede předešla. Tak, tady můžete prostě takhle, teď jedu prostě po zemi. Ale vy můžete prostě jezdit a dělat různé platformy. Když se vám to přilepí, tak už můžete potom vědět. No prostě na pohodu se s tím jezdíte. A tak takhle jste viděli začátek prostě s 3D tuškou. Necháme si ji zaplout, protože on ne, když je zaplout, tak spí. Zatím bych vám chtěl ukázat základní taktiky na už předem vyrobených prostě, jak bych to řekl, věcech. Tak, něco úplně základního. Tady to. Toto je vlastně postavička, která se postaví. Je prostě nakreslená také na dole, celý to je nakreslený dole a potom jsou tady prostě ty podpěry, ty jsou taky nakreslený dole a všechno se to potom slepilo, odlepilo a tady se komplikace byly, jak se dělaly tyhle nohy. Tady se můžete vlastně udělat jakoukoliv trofej byste chtěli. Další je tu velmi lehká taktika na vyrobení čtverců, trojúhelníků, všeho. Že si skočím pro nějaký ty trojúhelníky, které jsem udělal tou taktikou. Tak. Tady je takový trojúhelník, to bylo všechno udělané na dole a potom se to akorát jenom spojilo. Taktiku vám hnedka ukážu. Taktika je na pohodu takhle. Nebudu to vyplňovat. Tak asi to vlastně udělá. To já se trochu nepovedl, tak to odstraním. Odlaď. Špadáka. Tak, tady máme lepší. Omlouvám se za komplikace. Nechtěné komplikace. Tak, můžeme odlepit.
Tady vlastně ještě máte ten stimulátor rychlosti, teď on to tam prostě zmenšíme. Dáme to na jednu část. A tohle to vlastně k tomu přimáčknete. Tohle to je jenom na malinko. A teď on to ještě vezmete a jakoby by to prostě taky ještě přejedete párkrát. Tak. A také vlastně vy to máte prostě takhle krásně spojený. Tak, to je asi nějaký notebook. Potom tohle jsou už těžší taktiky. Lehká taktika. Další lehká taktika je tady takový to krásný mimozemšťan, který se vlastně dělá tak, že vyjedete. Do kolečka. Když máte to kolečko, tak jedete pořád. A pořád se kolečko navyšujete. Tak. Tak. Tady už jsem se nespálil, protože to je ještě docela horký. Ten plast je horký. Takhle to vlastně udělal do vzduchu. Potom, když si tady na tom, tato technika je zatím ještě těžká, jako když začínáte, tak to prostě se musíte tady stimulovat na tom displejku, stimulovat tu jakoby teplotu a potom vám to jede a ono to rychle tuhne. Teď to mám na nejvíc, ale vlastně ne nejvíc ne. Tak, dají se dělat prostě, jak jsem vám ukazoval, tohle, když to vyplníte, sundáte, tak máte prostě podložku, třeba nevím, třeba tady na gumu. Podložka na gumu, to je pitomost asi. Takže, dále tu máme takovou tu další. To je taková těžká, tady to je prostě udělaný dole, na tom. Sundaný, tohle taky všechno, jenom tohle to je tou taktikou, jak se vlastně jezdí takhle. Jak jsem vám ukazoval předtím. Tak tady k autíčko. A dále. Tady to už je trošičku komplikovanější. Na to potřebujete mít nějaký. Vytáhnu, jestli vůbec tady ještě mám. Jo, tady. Tady. Přesně to. Tak já jsem to dělal na tu fixe, jakoby, aby jsem udělal kolečko. A také tohle to, jak je tady tohle, tak to jsem udělal, tohle je taky na zemi a prostě plamen na tomhle tom udělaný, tak prostě plamenomet. Tak, tato fixa, chtějí se ještě udělat vánoční ozdoby maličký. Hned pro ní skočím. Tak. Takuto krásnou ozdobičku. Dále. Ano. Tak tady máme tak už těžší věcičku na vyrobení. Je to tady takovýhle krásný dráček, který je udělán vlastně, že vy to uděláte na tomhle, odlepíte na tomhle, odlepíte a vršíte na sebe a spojujete. Tohle je k tomu přidělaný. Takhle krásně tady je trošičku možná vidět ještě ten spoj. No a vidíte, jak je to hladký, tak to je vidět, že to je hladký od tohohle, jak se to na tom dělalo. Oči prostě. Dobrý. Tak toto byl dráček a teďkon jsem vám vysvětlil. Ale jo, tady jsem, jak jsem vám ukazoval tuto taktiku, tak
Tak tady mám už z toho udělanou kuličku. Ne, kuličku, co jsem to řekl. Čtverec. Ne, obdélník, pro boha. Co je se mnou? Ou. Počkej, to něco hrupla. Pak to nevadí. Tak. A teď asi jsem už skončil s to. S říkáním tady a teď už budu jenom ukazovat výrobky. Tady žabka. Nebo ještě si ji trošičku prohlídněte. Prostě žabka. Tady je taky nějaký mazem šťán. Ale ten je takový, ten jsem pohled tenhle. Tady takhle, krásně. Dále, jak jste mohli už vidět tady tohle, to nemusím ukazovat. Domeček. Bylo poskytnuto z jiných zdrojů. To taky poskytnuto z jiných zdrojů, to jsem nedělal já. Potom. Tohle to měla být prostě platforma na výstavku. Vidíte tady, jak to má ty nohy. No, ale nedrží to prostě. Prostě se to takhle prohejbá. Možná jsem to udělal málo, ale to jsem dělal jako jedno z prvních. No ne, ne, no, to je musný. Tady! Robotek. Moc komplikovaná taktika, ukážeme si ji v jiném videu. A abyste si nemysleli, že se na tomhletom videu nic nevyráběl, tak příštím videu budeme vyrábět dost vrtulník. Dále tady máme meč. Tak. No a ještě tady. Tady je nějaká velryba. Tak. Ale aby toho nebylo málo, abyste si neříkali. Jaj, toto je za video, ukazujeme nějaký výrobky. Tak si taky něco vyrobíme. Co? Tak se tady odstraníme. Tuško nespí. Ano, teď on zrovna spala. Tak něco tam vyrábět. Co vyrobíme? No, tak. Nějakou hvězdičku. Jo, tak. Můžeme se pro to pustit. Tak, asi začneme. Chvilku musíme počkat, takže když to spí, tak už to jede. Dobrý. Toto je špatný, když se vám stane tohle. Tak, krásná hvězdička to bude. To bude normálně od nějakého umělce. Tak, hvězdička by byla, můžeme ji vyplňovat. Tak, právě tady na to. Mluvám se zase za komplikace. Vrátím se, až ta hvězdička bude vyplňovat. A tady se to zamotal. A tak, jdeme zpět. Tady. Máme tu hvězdu. A je zatím tady přidělená. Jak jste mohli vidět třetím, tak teď kon, chvilku prostě, nebo. Když to čekáme, než to zaskne, což je celá rychle, tak můžeme vytráčet. Tak. A ještě to odloupnu a toto byla hvězda. Nikdo na mě zvoní, takže já